Zajímavou podívanou pro muže i ženy byla malá přehlídka bojových umění v tělocvičně Sokola. Již tradičně předvedli své umění kralupští mistři aikida, vedoucí místního oddílu Karel Slapnička a jeho zástupce Jan Pokorný. Aikido má velmi elegantní techniku, která je zcela založena na využití síly a reakcí protivníka. Aikido je relativně nenáročné na svalovou sílu, proto je vhodné nejen pro muže, ale i pro ženy, děti a starší adepty. Říká se, že technika aikido, která je náročná na užití síly, není správně provedená a je proti duchu aikido. Kralupský oddíl aikida, vedený Karlem Slapničkou, má již 22-letou historii. V současnosti cvičí v oddílu dospělých kolem 20 lidí a dále zde působí dva dětské oddíly aikido rozdělené podle věku cvičících. Co nám o aikidu prozradil vedoucí oddílu? Tak aikido je bojové umění, které vzniklo v Japonsku. Vlastně aikido by mělo vychovávat, to znamená tou cestou tréninku by mělo naučit člověka tak, aby dokázal řešit krizové situace. Aby se dokázal bránit? No, není to až tak úplně o tom, že by se měl bránit, i když jako se vysvětluje, že aikido je velmi dobrá sebeobrana, protože nevyžaduje sílu. Ale to aikido by mělo vychovávat k tomu, že by člověk vlastně se do těch situací ani nedostal. Takže takové sebeovládání? Sebeovládání, ano, doslova do písmene. Je to dobrý pro děti, vlastně, že to vede tou cestou nekonfliktní, dokázat řešit krizové situace tak, aby je zvládali a nemuseli používat násilí a sílu a hrubost. Dospělí i děti cvičí aikido v tělocvičně Dom dětí a mládeže na Zátiší. Letošní kurz už pomalu končí, ale po prázdninách se noví zájemci o toto bojové umění mohou přihlásit v Domě dětí a mládeže nebo přímo na tréninku aikida. A jaké předpoklady musí mít člověk k tomu, aby mohl trénovat aikido? Podle mistra stačí pouze mít chuť. Druhá ukázka byla věnována filipínskému bojovému umění Kali, které předvedli jeho protagonisté z ASPV Dynamo Nelahozeves. O představení Kali jsme rovněž požádali jeho trenéra. Vlastně v Evropě nebo po světě se cvičí spousta klubů tady toho filipínského Kali a my jsme taková nějaká odnož jako od toho, ale necvičíme vyloženě nějaký specifický styl, protože těch stylů je samozřejmě hodně. Spíš jsme taková parta nadšenců, který to baví a který se tomu věnují. No. Takže já už to cvičím nějakých asi 5 let. Čím se tohle bojové umění odlišuje od těch ostatních? No hlavně svojí komplexností, no, že tady vlastně máte neozbrojený boj, pak boj se zbraněma, hlavně se sečnýma, protože Filipínci, vlastně to je jejich jako v Japonsku, prostě patřilo k samurajům meč, jo, samurajský, tak k Filipíncům patří mačety, jo, různý meče, dýky hlavně, jo, taky a podobně jako prostě třeba v Japonsku, tak tady to taky vlastně Španělé, protože oni je okupovali, tak to zakazovali ty zbraně, že oni cvičili, jak jste tady viděli, s těma ratanovými tyčema, takže my ty ratanové tyče vlastně, protože tam jim to roste, že jo, jako tady prostě cokoliv jiného, jaký keře, takže tam s tím vlastně cvičejí. Dá se to cvičit, ten drill, se zbraněma nebo bez zbraní, je to pořád vlastně to samé, jako je to pořád vlastně nějaký probíhající děj, jo, není to prostě nic, jo, zásah mečem a zastavení, ne, je to prostě pořád v pohybu, je to prostě jako i flow, by se to dalo nazvat. No. Vypadalo to hodně nebezpečně. Jak zabezpečujete třeba svoje zdraví a životy při tréninku? Nebezpečně, to se zdá jako lajkově, ale to už prostě je tak prostě najetý ty věci, že člověka to už nepřekvapí, jo. Už to tam prostě vidí, když to tam není, třeba ten úder nebo ten bod nebo cokoliv, tak to prostě je to v tom takovým tom kolotočí prostě těch technik, že prostě to vnímáte, je to vlastně takový koloběh navazující, prostě je to takový plynulý, opravdu, je to vlastně je jednoduchý a strašně rychle se to učí, jo, protože jsou to pořád ty samý pohyby a pak samozřejmě nějaký ten pohyb přechází nějakou
třeba řeknu páku a nějaký poraz na zem a tam vyloženě potom jde o to toho člověka potom zneškodnit a vyřídit ho. Ukázky Kali byly doprovázeny bubnováním. Bylo to pouze kvůli představení, nebo jsou bubínky součástí každého tréninku? My ten bubínek máme v podstatě v tělocvičně a udává to takový rytmus. Je to prostě, jestli vám říká něco capoeira, tam je, to je brazilský zase bojový umění, to je takový tanec vlastně a tohle je vlastně takový jako vyjádření se skrze ten pohyb, jako jo, ty meče nebo ty nože, že jo, to děláte v nějakém pohybu a je to vlastně takový i taneční kreace. A samozřejmě má to potom ten bojový, ten fatální dopad, kdy toho člověka prostě nějakým způsobem vyřídíte takhle, jako dorazí toho k zemi, no, takže...